Vítám vás letos naposledy v kuchyni z roku dobrých rad. A doufám, že jsem vás nalákala tím úvodním obrázkem. Nejen vánoční pochoutky, ale dejme šanci fíkům a kořenům. Prosincová kuchyně nám opravdu přináší možnost mlsání. A jsou to pochoutky, které nám dodají energii, sladkost a zároveň prospějí i našemu zažívání, které dostává v prosinci chtě nechtě trošku zabrat. A jsou to třeba ty oblíbené vánoční fíky. Když je použijeme třeba do teplé jahlové kaše, posypat tu výbornou kaši, ale jakoukoliv, klidně i ovesnou, těmi takhle nadrobno nakrájenými fíky, to je lahoda. Znovu jsme tedy u zahřívacích jídel a zahřívacího koření, které je podstatou perníčků a všech těch štrůdlů a všeho toho kořeněného jídla na vánoční stůl. Bude nám dobře dělat anýs, skořice, hřebíček a to už víme a o Vánocích to pilně doplňujeme, ať už v tom cukroví nebo i třeba v jiných jídlech. Ale skrytým zlatem jsou ty věci pocházející z kořenů, třeba topinambury, brambory, batáty. Zrovna všechna ta kořenová zelenina, ze které lze dělat lehké saláty i pomazánky, případně do nich nastrouhat sýr, přidat lehkou majonézu a jsou chutě toho našeho prochladlého těla dobře uspokojené. Vzpomeňme také na jídla, která měla na stolech našich předků velkou oblibu. Dobré kysané zelí. Na všechny způsoby. Kuba, jahelník s pečenými švestkami. Takže klidně se vraťte k těm starobylým vánočním receptům a zkuste je. Je to docela dobrý nápad na adventní večery. A malý tip je zázvor do nápojů. Ten nás zahřeje taky skvěle. A zkuste ho do všeho. Teď mě napadá, jestli se náhodou zázvor nehodí i do kávy. Tak můžem to zkusit. A na závěr tady mám jednu poznámku, že tohle je jeden z těch časů, kdy docela dobře sneseme i tučné maso, protože energie je potřeba. A když už, tak ten pořádně propečený bůček by nám neměl tolik škodit jako jindy. A když se pak půjdete projít do toho mrazu, pokud bude, nebo do té zimy, tak ho určitě vychodíte. A co takhle udělat si zázvorové bůčkové kostičky, hezké upéct do křupava? No najednou tady těch nápadů je docela dost. Já budu ráda, když se podělíte o ty svoje do komentářů, ať máme ten prosinec co nejhezčí.